Tak teď bych vám ještě ukázal v rychlosti, jak vlastně dostat ten program do toho zařízení, jo? Do toho mikrokontroleru. My jsme si sice něco tady napsali, naprogramovali, ale my to nepouštíme na počítači, my to pouštíme v tom zařízení, jo? Což je rozdíl oproti tomu, když jsme to dělali teď cokoliv v procesingu nebo kdekoliv jinde, jak se to spouštěli na vlastním počítači, na vlastním zařízení, nemuseli jste nic posílat jinam. Jo? Ale tady se potřebuje ten program poslat do toho hardwareu, do toho našeho kitu, a proto tady musíme v nástrojích nastavit jednak typ desky, vývojové desky. My používáme Arduino Nano vždycky. Ten kit umí i pracovat s Arduino Uno, jsou ty velký rozteče po krajích, jo, když se podíváte. Tady ty krajní piny, ty jsou pro Arduino Uno a my se připojíme tím středním Arduino Nano. Jo. Je to takový multiplatformní v tomhle tom duchu. Tak, já si vyberu to Nano. My všechny Nana, které tady máme, tak máme s procesorem ATmega 328. To je od výrobce Atmel, jeden z největších výrobců mikrokontrolérů. Nedávno se sloučil s firmou... Prostě se teďka nedávno sloučili s druhou velkou firmou, ale vyrábí hodně těch procesorů pro automatizaci a takovéhle podobné věci. A další věc je pro nás potřeba, je ten komport. Tak, komport možná bude trošku problém, a tady mám nějak moc. A já když se otevřu ovládací panely a správu zařízení, tak nevím, jestli se do toho dostanu. Nevadí, je to tady vidět, jsme v práci zařízení, když se podíváte, zařízení tiskárna, tady USB seriál H340. To je to, co hledáme. My potřebujeme najít si tady ten H340 a nás zajímá hlavně to COM8, to znamená komunikační port 8. Já když se tady podívám teďka, nástroje, porty, COM8, vyberu COM8 a můžu buď tady přes nahrát ten program, nebo tady přes tu šipku, funguje to úplně stejně, nahrát program do toho zařízení. Přes tady tu fajfku provedu jenom ověření a to znamená, že se mi to zkompiluje, ale nenahraje do zařízení. Vždycky to bude chtít, když při ověření to chce, aby ten projekt byl uložený, když to dáte přímo nahrát, tak se nechce uložit, zajímavý, nevím proč, ale nevadí. Tak, kompilace je ukončená, to znamená, že mi to zkompilovalo se a zdá se, že se to i nahrálo. OK, tak teďka to chce zase uložit, nevadí, takže to někam uložíme. Tak, teď se to znova kompiluje, potom co se to zkompiluje, tak by se to mělo začít posílat do toho zařízení. Jo, nahrává, už to tady píše, konec nahrávání. Jo. Já vám tady můžu nadám ukázat, že mi to bliká opravdu jinou barvu. Možná si skoro nikdo neuvidíte. Přece si vezmu další kameru. Tak, jo, a to je vše, co musíte udělat. Takže vy si vytvoříte, otevřete Arduino IDE, tam se vám otevře nový čistý projekt, zadáte do toho svůj zdrojový kód, dáte tady, nastavíte to nastavení, Arduino Nano, procesor ATmega 328, COM8 a dáte nahrát. Jo? Nic víc nepotřebujete. Nějaký dotazy k tomu? Je to hodně omezený, tady ten mikrokontroler má
2 kilobajty operační paměti a má 32 kilo vnitřní paměti, flešky. Jo? To je hodně velké omezení. Pokud tam nebudete námat nic složitýho, tak se do toho vlezete, jakmile se jako rozepíšete, tak budete mít problém. Jo, Marzovku to zvládne, bez problémů. Jo, tam jde o to, kdyby se tam pak vytvářeli nějaký třeba dlouhý stringy, tak to vám zabírá docela dost místa v rámce, to se pak řeší jinak. A jakmile použijete nějaký velký knihovny, který vám obsluhuje nějaký periférie, tak můžete narazit. Jo. My se asi nesetkáme s tím, že by nás někde omezil. Tak.